můžu. Kamera, klapka, jem. Takže zdravím vás lidičkové, mý kolegové, dneska je sobota, dneska je 31. března. Na Šluknovsku se koná demonstrace nebo meeting z důvodu toho, co se tam děje, už vlastně od loňska. Takže berou kluci auto, Miloš Cách, Zdeněk Ponert, jedou na Šluknovsko, jedou do Varnsdorfu přímo, tam se to má konat, nevím, někdy v průběhu dnešního dne, jedou tam podpořit lidi a jedou tam hlavně všem vysvětlit, jedný i té druhé straně, co se tam nedokážou dohodnout a pohodnout, nedokážou vedle sebe žít, tak jim jedou vysvětlit, proč tam tohleto celé vzniklo. To celé nemá vůbec naprosto žádný rasový podtext. To není black and white, černá a bílá, jak nám to podsouvají politici. To je úplně o něčem jiném. A, už jedou. Jo. No. Jsou to uměle vyvolané spory a problémy, protože jestliže tam ta majorita sama jako taková nemá naprosto žádnou práci, tak nemůžeme chtít po těch rádoby nepřizpůsobivých, to jsou lidi zrovna tak jako my, jako já, jako tady kdokoliv, tak ty už tuplem tam nedostanou žádnou práci, takže kluci jim to tam jedou vysvětlit, o co jde, a aby se všichni tyhle ty lidi přidali k nám. Takže díky zatím a naschle ve Varnsdorfu.